Tô também, calma. Tô? Tô, de caixa? Toto je, vole, sklo? Rozbit. To piče. Calma, tem medo de ser expulsado. Ty vole, to je tma jak hovado, vole, po schodech, vole, ještě. Co to je? Jak je krasivost. Kamo, jdete za mít. Foto? Ne, půjde vidět, kamo, počkej. Jo, jo. Potom, to natočím. To byl strašák, daj zdi.